Dobrý den, milé budoucí kolegyně a vzácní kolegové, jak říká naše paní učitelka, protože jsme opravdu vzácní, my muži v tomto oboru. A doufám, že se stanete mými kolegy a kolegyněmi, protože vím, že hodně se studentů za studentů knihovnických směrů se nevěnuje knihovnictví po vystudování, ale já vám doporučuji, abyste se mu věnovali, protože je to super obor. Je opravdu zajímavý. A to říkám i, když jsem nevystudoval knihovnictví. Možná právě to, možná kdyby ho studoval, tak bych to nechtěl dělat. Ale zkoušel jsem to. A proto se zeptám, jestli je tady někdo z kombinovaného studia, nebo jste všichni denní. Super. A jste i nebrněnští, mimo brněnští někdo? A tak těm hluboká pochvala, vás, protože vím, co to je dojíždět. Jsem trochu nervózní, za co se omlouvám, protože jsem spíš zvyklý mluvit ke svým kolegům a zvlášť kolegyním, to znamená k lidem z praxe. A před studenty jsem v takovémhle počtu ještě asi nikdy nemluvil. No, proč jsem nervózní? Protože mám takový dojem, že to téma, které jsem tak částečně dostal a částečně jsem si ho vybral, je tady na tomhle fóru jako trošku mešení dříví do lesa. Takže když se člověk podívá na stránky KISKu a na Inflow a na podobné věci, tak si řekne, nebo stačí v podstatě tam jako pobrouzdat pár hodin a myslím, že člověk asi získá svou přesnou představu o tom, co to je Library 2.0 nebo 2.0. Já jsem to taky udělal, taky jsem tam trochu pobrouzdal i jinde, ale říkal jsem si, když se tady ten termín blížil a nervozita stoupala, když jsem propadal hlubokým depresím, tak jsem si říkal, no tak budeš muset asi říct něco, co se ve škole neslyší, anebo třeba pohled člověka z praxe, což asi pravděpodobně očekáváte, a o tom asi ten blog tak půjde, doufám. No tak se o to pokusím a třeba to nějak dopadne. To je zhruba osnova mé přednášky. Znamená to asi tolik, že tam, kde šlo něco citovat, tak jsem to citoval, protože jedním z principů webu 2.0 je remixable content, takže když už někdo ten obsah vytvořil, tak proč je vytvářet znova. Otazníky, ty v podstatě si myslím, že jsou nejcennější, protože konstatování, to si přečtete všude, ale když to člověk vidí prakticky, tak u některých věcí opravdu ten otazník vyskakuje. Vykřičníky, to jsou taková provolání, taková jako, to spíš používám právě, když mluvím k svým kolegům a kolegyním z praxe. A taky k sám k sobě, protože tím, že se podívím na těch službách a vím, co není dobré a mohlo by být lepší, tak provolávám někdy i sám k sobě. A tři tečky používám taky hojně, protože jednak jako výpustek ve smyslu, že se nedá říct všecko, a jednak jako takový někdy třeba postup. No a doopravdy, o čem to teda bude, tak říkal jsem si, že sice pokusit se definovat pojmy Web 2.0 a Library 2.0 je jednak trošku nezábavné, jednak trošku nemožné, a jednak určitě jste se setkali se spoustou diskuzí o tomhle problému, ale říkal jsem si, budeš na akademické půdě, tam se prostě musí na začátku něco definovat, tak to zkusím. No a pak se pustím do toho, co si myslím, že to prakticky znamená, anebo by znamenat mělo. A to je pro mě, já se teda budu věnovat, trošku přeskočím dopředu. Víme, že pojem knihovna 2.0 se týká nejenom virtuální tváře knihovny nebo online služeb, ale i fyzické tváře, fyzických služeb, ale tím já se věnovat nebudu, protože na to za prvé nemám moc času a za druhé prostě se víc různě zajímají ty online služby. No a z nich je podle mě pořád nejdůležitější v oblasti knihoven jsou online katalogy.
takže těm se budu trochu věnovat. Budu se pak věnovat trošku knihovním webům obecně, to znamená v podstatě dá se říct jakýmkoliv webům, protože si myslím, že to jsou weby jako každé jiné. A potom dalším věcem, které se na těch webech objevují a které dostávají tu nálepku 2.0, a to jsou už věci, které v podstatě si myslím, že znáte líp než já. No a závěrečných několik slajdů bude věnovaných takovým jako provoláním hlavně a otázkám, někdy možná trochu provokacím a trošku tam bude i skepse. Většina těch debat ohledně webu 2.0 a knihovny 2.0 vlastně říká, že není potřeba, nebo těch skeptiků, nebo těch kritiků, že není potřeba prostě číslovat ty verze webu, jo, a není potřeba stanovovat, jako kdy končí jednička, začíná dvojka a tak dále. Nicméně, myslím, že tak nějak jako cítíme, nebo hodně lidí cítí, že prostě se něco mění a v určité době asi naznalo, že by bylo dobré to nějak jako označkovat nebo nějak to rozlišit. A já se ptám, jestli tu potřebu té etapizace, jestli způsobila technologický vývoj, jestli se něco tak radikálně změnilo, jestli vznikly prostě tak nové technologie, že bylo potřeba vymyslet 2.0, nebo jestli se nějak radikálně změnilo paradigma prostě ve společnosti, náhled lidí a tak dále. Přeměna kvantity v kvalitu, tím třeba myslím penetraci internetového připojení. Prostě mnohem víc lidí ho dneska má, dejme tomu, že ho má každý, ne úplně každý. Jeho šířka pásma, rychlost a doba, kdy můžeme být připojení. Mobilní zařízení a tak dále. Takže jestli náhodou už toho nebylo tolik, že prostě se to nepřelouplo něco úplně nového. Taky je otázka, jestli to náhodou není nějaký kolaps, jestli web 1.0 nebo ten web, takový ten starší, jestli prostě si nějak nepřežil a neskolaboval. Já si myslím, že ne. Je tady, je to té prezentaci jako odkaz, ten odkaz míří na takový stručný přehled jedné knihy, která se kolapsu jmenuje, která nedávno vyšla v nakladatelství Dokořána. Když jsem se tím tak probíral, tak jsem si říkal, že některé ty rysy základní to opravdu splňuje, ale ne všechny. No, taky to může být cokoliv z toho, co bylo řečeno, nebo to může být úplně něco jiného, co se mi třeba nenapadlo a co si tam dosadí. No, takže se znovu ptám, jestli teda vlastně někdo doopravdy ví, co to teda 2.0 a ta library 2.0 je. Já si myslím, že to někdo ví. A myslím, že to víte vy. Protože vy jste ta generace, kterou časopis Time označil jako Person of the Year 2006. A myslel to úplně tak, jak to myslím já, úplně správně, že prostě kontrolu nad obsahem, službami a vývojem převzala obrovská masa uživatelů a to jsou lidé, uživatelů. No a to vy se možná postupně jako mění v anglické vý, možná to budeme my, naše trošku jiná generace. Já tím se jako nepovažuji za nějakého staříka, ale prostě vím, znám lidi z knihoven a ty, co jsou třeba o 10 let starší, 20 let starší a tak dále. Aby to mělo tady nějaký pořádek, tak se podíváme na to, čemu se teda z dnešního pohledu říká 1.0, to znamená něco takového toho obsolentního a starého. Web vznikl, jak asi víme, v roce 1990, kdy Tim Berners-Lee s kolegy ve švýcarském CERNu vymysleli tu úžasný nápad nebo vynález. Potřebovali spolupracovat, potřebovali sdílet dokumenty, potřebovali, aby byly prolinkované, aby se na ní dalo pracovat a tak dále. Takže vymysleli hypertext nebo navrhli. Ta myšlenka není úplně radikálně nová, ale byla nová v tom, jak ji realizovali a bylo to. No a samozřejmě se tomu neříkalo 1.0, to mu se začalo říkat už zpětně, když se začalo říkat 2.0. 2.0 se poprvé řeklo, nebo aspoň tak se to uvádí v roce 99, kdy se to vyskytlo v nějakém článku
paní Dinucci, který se věnoval sice webu, ale spíš z pohledu estetiky a tak dále, a designu. V roce 2003 se ten pojem začal objevovat v článcích už tak jako hodně víc, významněji, a začal se usazovat. No a v roce 2004 se společnost O'Reilly Media v čele s týmem O'Reilly vlastně rozhodla, že pravidelnou konferenci, kterou pořádali, že nazvali se Web 2.0 Conference. A přišla to teda ne přímo O'Reilly, ale jeho kolega Dale Dorni. No a od té doby se ten pojem zažil a je na neustálém zestupu. Tady jsou čísla, ten rok 2005, to jsem četl přímo z článku Tima O'Reillyho, a ten rok 2009, to si můžete zkusit dneska prostě hodit do Google a to prostě je. A zasloužila se o to podle mě velkým dílem přímo tahle společnost, která na to mám takový dojem od začátku pohlížela hodně v tom ekonomickém smyslu a není se čemu divit, protože je to opravdu je to tam. No, a to je právě otázka, to je vlastně zdroj většině těch diskuzí a těch kritiků, těch skepsí, jestli to teda opravdu něco označuje, jestli to není jenom nějaký hype, nějaký buzzword, prostě nějaký vymyšlený pojem, který má marketingově působit a přitáhnout, protože dneska vidíme 2.0 trhu téměř u všeho, pomalu toaletního papíru. No a já si myslím, že já jsem tak někde uprostřed, já bych řekl, že když se to slovo tak moc používá, tak pravděpodobně něco označuje, jakože, nebo že to, že vůbec vzniklo, že někdo naznal potřebu něco takového, tak to označil, nějak prostě odlišit, takže to asi udělal, protože cítil nějakou potřebu. A pokud je o ty definice a o tu rozvolněnost toho, co si pod tím každý představuje, tak si myslím, že tam bych asi souhlasil s Wittgensteinem, který říkal, že významy pojmům dávají používání. Takže to jak čím budeme, jaké fenomény budeme pojmem Web 2.0 označovat, tak toto de facto v podstatě je, když se na tom velmi zjistí. No, ale už ten sám pojem definice a takové to jako prostě pojem dvojtečka, teďka dvou věty prostě, nebo jedno věty, výklad o tom, co to je, tak to přímo odporuje principu 2.0, to tady prostě nenajdete. Jako definici jsem tady použil antidefinici přímo od Tima Berners-Lee, který si tak osobně myslím, že to v podstatě cítil možná trošku osobně, jakože si říkal, no ale teď vlastně to, jak jsme ten web vymysleli tehdy, tak to vlastně je pořád stejný. To je a svým způsobem měl pravdu. Je to pořád o propojování, jak tady říká, tak jestliže web 2.0, jestli se tím myslí blogy a wiki, to znamená lidem, tak to je to, co jsme prostě web vymysleli od začátku. V podstatě to tak je. Je zajímavé, jak se někde objevují v těch výčtech, co všechno je web 2.0, že někde se říká, že Web 1.0 byla síť, která spojovala počítače mezi sebou, a někde se říká, a Web 2.0 je síť, která spojuje lidi, a někde se říká, že to je naopak. A kde je teda ta pravda? Protože Web 2.0 jedním z důležitých rysů je vlastně sdílení dat v tom opravdu důsledném slova smyslu, aby se nikde data nereplikovala, aby měla nějaké formáty a aby se na ta data mohly šahat vzdáleně stroje a softwary. A aby si je lidi nemuseli kopírovat do mailu a posílat a tak dále. Takže je to jako víc o lidi, nebo víc o stroji, nebo ne. No a tady je odkaz na Google, kde najdete 355 milionů odkazů. Myslím, že pro ten účel těch definicí jsou nejlepší mindmaps, myšlenkové mapy. Tohle je vám asi možná známá nejběžněji se vyskytující mapa převzatá z Wikipedie. A tady je jiná, kterou jsem našel, která se jí barevně podobá, ale
víc se mi líbí, protože mám takový dojem, že jsou tam v těch úrovních a barvách víc vystižené ty důležité věci. Nebudu teďka se věnovat jedné druhé, to bychom neskončili. A tady je taková zábavná, ale mnohem bych řekl jako více vyčerpávající a obsažnější mapa, která v tomhle měřítku je samozřejmě nesrozumitelná, ale vyskytuje se přímo na webu V3 konzorcia a tam je v obrovském rozlišení, myslím, že to má několik tisíc pixelů na šířku, takže si tím opravdu můžete jezdit, je to taková jako mapa Středozemě, která celkem vystihuje, jak se ten web vyvíjí. Tady jsem se pokusil zhromáždit pár věcí, kterým někdo říká pilíře webu 2.0. Těch sad by rozhodně mohlo být asi jakékoliv množství a kombinací a pořadí, kde tam toho mohlo být hodně. A já jsem to vzal, protože jsem to převzal z článku Karen Kuncové, který je o webu knihovny podle principu 2.0. A připadá mi, že zvolili ty body celkem dobře pro to, co jim šlo. Radikální decentralizace je něco, co, nebo respektive centralizace je něco, co je typické pro weby institucí, jako jsou knihovny, a tenhle fenomén prostě najdeme na těch starších webech na většině českých webů, případně říct do dneška. Je to něco, co má prostě, pojďme si sednout a vymyslet hierarchickou strukturu. Tady bude domovská stránka, pod ní bude 5 kategorií a pod ní bude ještě pod každou 10 kategorií. A tak tohle už je trošičku se přežívá. Malé kousky volně pospojované mezi sebou. Pod tím já si představuju to, že některé věci, které bývalo zvykem řešit vždycky přímo na tom webu, prostě tím jedním systémem, na tom jednom serveru, mohou být, řekněme, outsourcované různými službami na jiných serverech a mohou být jenom vhodně pospojované, aby se dalo putovat z místa na místo. Neustála beta. To si myslím, že je docela důležité, protože zvlášť knihovníci mají takový pocit, že prostě jednak jsou často perfekcionisti, takže chtějí, aby když teda něco se dá na veřejnost, tak aby to bylo opravdu hotové, aby to bylo vychytané, aby prostě tam nebyly žádné mouchy a aby to fungovalo a pak si nějakou dobu budeme moci peknout a říct si, jako teďka nám to jede, teďka nám to šlape a počkáme, až bude další verze, třeba za rok a pak to změníme. No tak tohle není. Tohle je absolutně 1.0 a 2.0 je úplně naopak, že nikdy nic nikdo nemá mít za definitivní a prostě, když se objeví nápad, tak ho pojďme zkusit udělat a nečekat, až se ty nápady nakumulujou a pak to budeme realizovat. Remix se po content to, myslím, není potřeba nějak komentovat, když je nějaká informace nebo nějaké data někde, tak je měli být na jednom místě a z tohoto místa tahat někam jinam. Uživatel jako přispěvatel, to si myslím, že to je pro mě takový jako nejpochybnější moment, tam to možná rozvedu až v závěru. A bohatá nabídka zážitku uživatelů, nebo jak to říct, pod tím si asi všichni dokážeme představit něco, když srovnáme, dejme tomu, člověka, který stojí u šuplíkového listkového katalogu a něco si v něm hledá, když se podíváme na jakýkoliv dnešní prostě ve knihovny nebo téměř knihovny, tak tam cítíme výrazný rozdíl. Pojem knihovna 2.0 samozřejmě vzešel z pojmu web 2.0 a taky z pojmu business 2.0. Protože ani knihovny nesmí zapomínat, že jsou z něčeho živy, někdo je platí. Jak nám někdy naši uživatelé říkají, tak platí nás oni, tak v podstatě je to pravda, ale někdy
někdy si představují, že nám přeplácí, ale to už pravda to není. Poprvé ten pojem se snad vyskytl na blogu Michaela Caseyho a to, co je pod tím, je převzato z Lizviky a tam jsem zdůraznil to, co považuji za důležité, že se pojmem knihovna 2.0 označuje transformace ve smyslu nabízení nových služeb a novým způsobem uživatelů. Máme k tomu nějaké nové nástroje, které taky nevznikly prostě ozbuchním prstům v jednom roce, ale postupně se vyvíjely, postupně se přetvářely, slučovaly se různě a tak dále, různě kupovaly, měnily vlastníky a tak dále. A to důležité, co je v té závorce, a to je podle mě hodně důležité, je, že ta volnost nesmí zůstat na webu, jo, nebo v online službách, ale musí se projevit prostě opravdu přímo v té knihovně, v těch budovách, za tím pultem těch lidí, jestli se na vás třeba usmějou, nebo tam radši někdo. Ale, jak říkám, tak v té fyzické rovině se moc nebudeme. Hlavní principy tohle je převzato z článku knihovna 2.0 přímo na Wikipedii. Na prvním místě podle mě naprosto zákonitě tady stojí opak, protože to je opravdu srdce knihovních online služeb, podle mě teda. Pak se tady mluví o tom, že bychom mohli zkusit zapřáhnout doživatele. To je něco, co, jak jsem už naznačil, bych hral trošku rezervu a hodně bych to zvažoval. Pak se tady mluví o tom, že uživatel je ten, kdo bude mít, nebo kdo má nejenom právo, ale možnosti a nové možnosti modifikovat nebo ovlivňovat vývoj našich služeb. A to je, jako technicky to je jedna věc, ale musí to fungovat i organizačně, musí to fungovat v hlavě, jestli teda jim budeme naslouchat. Já říkám jim, protože stojím na té druhé straně toho půdu. No a zapojování nebo využívání nějakých myšlenek a produktů z jiných než knihovních oblastí, tak to si myslím, že nepotřebuje komentář. A neustálý vývoj služeb a neustálá změna. Prostě, jak jsem říkal, nečekat na to, že dovršíme nějaký vývojový stupeň a pak to zkusíme, to ne. Tady je pro změnu myšlenková mapa nebo mailová mapa knihovny 2.0. Myslím, že taky nepotřebujeme moc komentářů. Jsou tady věci, které myslím, že jako dneska už cítí i každý možná druhý nebo třetí český knihovník, aspoň pokud třeba jsem tam přečte nějaký článek nebo slyší zkušenosti odinut, nebo třeba vyjel někam do ciziny, nebo já to, aby bylo jasné, to nechci stavit tak, že prostě knihovna 2.0 začíná na západ od nás, to ne, rozhodně ne, ale je pravda, že máme v tomhle dost věcí před sebou. No a knihovna 2.0, českým slovem knihovna, je tedy jako Library 2.0 v českých zemích. A tady k tomu se nemůže říct, že by to v nás znamenalo něco jiného, než jinde, samozřejmě, že ne. Proto taky nebudu důsledně ty pojmy rozlišovat. Jenom mě přišlo zajímavé podívat se do nějakých bibliografií, kdy se v českém knihovnickém tisku objevil pojem Web 2.0 a Library 2.0. A jak vidíte, tak to není zase tak dávno, protože v podstatě je to jakoby žhavá současnost, se dá říct, ale když se podíváme pod kličky nebo za dveře některých knihoven, tak je to někdy mi připadá vzdálená budoucnost. BiblioWeb soutěž o nejlepší knihovní web na to zareagoval v tomto roce tím, že poprvé zařadil jako jedno z hodnotících kritérií použití technologií webu 2.0.
No, tady jsem si neodpustil ocitovat článek Martina Čecha, který je přímo na vašem info a je pětidílný a myslím, že kdyby tady někdo dneska nebyl a přečetl si ten článek, tak se vůbec nic nestalo, protože je opravdu naprosto k věci a je výborný. Takže tímhle bych skončil nějakou takovou tu část, která se snažila něco jakoby definovat nebo zamýšlet se nad těmi pojmy. A teď bych se rád věnoval tomu, co, jak jsem říkal, považuji na knihovních webech a online službách knihoven za nejdůležitější, za nějaké jádro, kolem kterého se to nakonec všechno tak nějak motá. Zvažoval jsem, jak k tomu přistoupit, jestli teoreticky popisovat, co je to katalog, co by měl spomínat a tak dále, nebo nasnímat 20 různých vstupních stránek, různých opaků, nebo jak. A nakonec jsem zvolil takovou poloviční cestu, nebo spíš takovou krajní, že jsem si nasnímal jeden katalog, který se mi hodně líbí a na kterém se dá ukázat skoro všechno. A pak jeden katalog, jeden a půl katalogu, na kterém se mi nelíbí skoro nic. Tohle je teda ten lepší. Je to web sice univerzitní knihovny v Huddersfieldu v Británii. Nicméně, jako říkám, sice univerzitní, protože u nás je tendence pořád tak jako rozlišovat, že když je to akademická knihovna, tak si může dovolit mít to trošku složitější, ale na druhou stranu propracovanější, aby tam bylo víc možností pokládat strašně složité dotazy a hrát se tam kolovskou algebrou a tak dále. No, ale tohle je typická ukázka toho, že to tak vůbec nemusí být, že za prvé ta sofistikovanost toho hledání se dá řídit i jinak a že se není za co stydět. Prostě když je člověk akademik nebo student, tak se nemusí stydět za to, že má tady pomalu googlovské jednotínko. Čím se dostávám k nějakým rysům, o kterých se třeba chci zmínit. Vstup do katalogu podle mě by měl být prostě opravdu jednotný, opravdu googlovský. Tady jsou dvě okýnka, dobře, ale vědí, proč tam jsou, v tom prvním se dá zvolit, když tam necháme všechna pole, tak si můžeme zvolit nějaké pole. Je to celkem čisté, je to prostě jednoduché, na první pohled srozumitelné, není tam co řešit, je tam tech cloud dole, který nám říká, co se hledalo, co se nejvíc hledalo za poslední dva dny. Ještě se možná zmíním o navigaci, která je taky výborná. Klasické záložky, poměrně málo voleb, tři možnosti vyhledávání, základní, pokročilé, expertní. Není moc co řešit. Vstup do uživatelského konta a zeptejte se knihovny. Takhle vypadá výsledek toho vyhledávání. Vůbec jim tak nějak nevadí, že třeba na jednu obrazovku se vejde mín těch výsledků, prostě člověk si může rolovat, že jo. Co si myslím, že je důležité, může se třídit, není to úplně všude zvykem, může se omezovat. Já vím, že vám možná připadá, že to jsou takové rysy, které jsou úplně běžné, které jako každý, kdo hledá ve vyhledávači, nějakých jiných než knihovních, tak prostě tam všude jsou. Ale když se podíváte na některé české systémy a na české opaky, tak tam někdy nejsou. Tak proto o tom mluvím. Omezení vyhledávání něčím. Návrh zúžení podle nějaké analýzy dotazů lidí, kteří hledali tohle, že to kombinovali s nějakým jiným slovem. Hrozně důležitá praktická věc, si myslím, je RSS feed z tohoto konkrétního dotazu. Co to přináší za možnosti, to si každý asi domyslí. Je tady někdo, kdo neodebírá žádný RSS feed? Tak
Tak co, teď jsem se trošku zabral. Je vás naprostá většina, kteří víte, o co jde, takže tohle považuji opravdu v katalogu, nebo na knihovních webech považuji aplikaci RSS katalogu, tuhle aplikaci, jako RSS dotazů, jako jednu z nejpraktičtějších a nejchytřejších věcí, co se s RSS dá dělat. Co tam máme dál? Tak máme tam možnost hodnocení uživatelů. Taky typický dvounulový rys. Obálky, to znamená obohacení nějak toho, co ten člověk tam najde. Tohle je skok na konec toho výsledku těch prvních 20 záznamů a dal jsem ho tam proto, že je tady možnost, pokud někdo nepoužívá RSS, tak si může nastavit i e-mailové avízo pro tenhle dotaz. Může si i jinou než klikací formou, jeden záznam po druhém si může určitou sadu výsledků dát do schránky a může si ji nechat poslat. To se přiznám, že jsem nikdy neviděl. Vždycky většinou bývají právě takové ty škrtávátka a neustále házení do té schránky a tak dále. Někomu se může líbit to, někomu a. No a tohle je už ten podrobný záznam té jedné mnou vybrané věci. Já vím, že tady neobjevuju žádnou Ameriku, ale prostě zmíním si zase o pár věcí. To, co známe od jednoho dnešních českých katalogů, to, co jsme hledali, je zvýrazněno, abychom viděli, proč se nám našel tenhle záznam, že to není žádná náhoda, nebo že to není chyba toho katalogu. Obálka, odkaz na Google Books, pokud se tam ta kniha vyskytuje, nebo aspoň její náhled. Poměrně stručné bibliografické údaje. To si myslím, že taky je něco, co musel knihovníkům asi někdo říct. Takže sice my víme, že Markových polí je skoro 1000 a že jsou úžasně promyšlená, že tam jsou možnosti, jak tam různé kódy nesrozumitelné a tak dále, které něco znamenají a my víme, co znamenají, my jsme dobří. Ale to ti lidi moc neocení. Oni prostě potřebují, když úplně nejhůř, tak potřebují nějakou citaci, kterou si stejně většinou někde najdou, oni si nesestavují určitě. Nebo jim to někdo vyrobí, nějaký citační program. Takže je moc nezajímá. Prostě, jaké je přesné ISBN nebo něco takového, ale třeba je zajímá, co je obsahem, jaký má obsah ta kniha. Když jsem orloval trošku níž, tak zase možnost hodnocení, možnost přidání komentářů nebo nějakých třeba doporučení, údaje o fyzických jednotkách té věci, úžasná věc, možnost zase na jedno kliknutí si nechat odebírat RSS kanál novinek z této tematické oblasti, z 3728. To si myslím, že je taky výborná. Lidi, kteří si půjčili tohle, si půjčili taky tohle. Věci s podobným obsahem nebo s podobným věcným popisem. Jiná vydání toho samého. Tohle mě trošku dostalo, to se přiznám, že jsem možná viděl tak předtím buď jednou, nebo možná vůbec, možná jsem to jenom četl. Virtuální police, když ta knížka, kterou jsme našli, je uprostřed a když rolujeme, tak vlastně se nám ukazují knihy, které opravdu fyzicky, pravděpodobně, teda já doufám, by nelžou, že stojí v té knihovně na té polici prostě vedle ní, tak to se mi prostě líbí. No a tohle je konec toho záznamu, kde je několik praktických linků. Linky na knihkupectví, na kterých si tu knihu, když budeme chtít koupit. Link na Delicious, což mi přijde, že je málo. Proč zrovna jenom Delicious, proč ne spousta jiných služeb. Link na
statistiky vypůjčovanosti téhle knihy. To je něco, co my vydáváme na světlo jenom neradi. Co se kolik půjčuje, kdy se to koupilo, že se to koupilo před třema rokama, ještě se to nepůjčilo, že tím to stálo 700 a tak dále. A tady prostě to má každý k dispozici, já tam pak na tom slajdu mám dál. Permalink, taky podle mě hodně důležitá věc. A tohle mě taky trochu dostalo, to se přiznám, že jsem žádném katalogu neviděl. A je to, ví někdo to je, co to je? Super, co to je? Článek prostě v ABčku a to tam strašně vychvalovali, ale jsem tomu, že ten program v tom telefonu nemám, takže jsem to nikdy nezkoušela, ale to je to něco strašně chytrýho a skvělýho. No, kdyby četl ABčko pořád, jako za mladací vystupně. No, to má člověk z toho, že čte info a IKARA a podobné věci. Je to, ano, je to přesně ono, je to takzvaný QR kód, nebo ze slov Quick Response. Někdy se tomu říká taky hard link, to znamená odkaz, který propojuje online svět s reálným světem a právě to, na co, čím ho můžeme jako propojit, jsou mobilní telefony, které, přiznám se, nevím kolik modelů, co se v Čechách prodávají do 5000, jako umí tady tuhle věc, ale v Japonsku a v Americe, který je už celkem běžné. Ten mobil opravdu sejme je to v podstatě dvojrozměrný čárový kód, má větší kapacitu, že se do něho vejde hodně informací, a v podstatě vám na to vyfocení nalije do toho telefonu ten katalogizační záznam té knížky. Mimo jiné třeba s informací o tom, v jakém regálu to je, takže potom, když bloudíte, nemusíte si psát na papírky a tak dále. Tady jenom pro ilustraci, že vlastně je tam poměrně hodně věcí a přesto se ten záznam vejde na, řekněme, 2 obrazovky, ani ne možná. To jenom pro porovnání s tím, co budu ukazovat později. Tohle se objeví, když se klikne na ty údaje o půjčovanosti té věci. To znamená, kdo si to půjčoval, z jaké školy, a pak odkud ti půjčovatelé byli. Je tam zdůrazněné, že nezáleží na tom, kde si to půjčili, ale odkud opravdu. No, samozřejmě se tam může vstoupit rovnou do jakoby, objednávky nebo poptávky té knihy, kdy pokud ten student není přímo na tom místě, tak si ji může objednávat, si mu ji někde odložit. No, tady je dělící čára a tady se ocitáme v jiném katalogu, což myslím je na první pohled zřejmé, ale předešlu, že trošku jsem zvažoval, jestli tam nějak nesmusím zakamuflovat, co to jsou za knihovny. Ale já otevřeně říkám, že já proti těm knihovnám vůbec nic nemám. Ani proti těm lidem, co to dělají. Naopak prostě vím, že to nemají lehké, že to dělám taky. Takže pokud něco kritizuju, tak nekritizuju ty lidi a ty knihovny, ale ty systémy. Tohle je vstupní stránka do katalogu. Je trošku podle mě přehledná. To první, co tady člověka zaujíme víc než nějaké políčko, což je to, co by člověk očekával při hledání, tak je návod. To znamená, vstupujete do něčeho, co je tak složité, že to potřebuje nejdřív přečíst pár věcí, abyste se v tom vyznali. Dobře, tak když to neuděláme, což nikdo nedělá, že jo, tak zkusíme zadat něco do políček. A pozor, to nejsou políčka na vyhledávání. My se tady musíme prokázat, no, že jsme prostě ti a ti. A ještě tam je nějaké číslo, ke kterému co si musíme vypsat a tak dále. No a pokud, jo, ještě to tady není vidět, ale tady ty dva řádky ještě běží. No, ještě tak jako tam jako pěkně putujou po té obrazovce. No, co tím chci říct, že prostě proč už teďka? Proč už teďka z toho člověka tahat údaje, jako jaké má číslo, jak se jmenuje, jestli je náš nebo není náš a tak dále. Proč to neudělat až ve chvíli, kdy si bude chtít něco půjčit nebo objednout. Po nějaké době zjistíme, že jsme hosti, jo? Že pro nás je tady tohle tlačítko. Nebo pro mě, když tam nejsem,
nejsem doma. Když klikujeme na host, tak se dostáváme na výchozí vyhledávání, které zase mi připadá prostě složité. Jo? Hodně věcí na přemýšlení, na čtení. Spousta záložek, které určitě k něčemu jsou, ale jako on se na to člověk zvykne a pro ty lidi, kteří s tím dělají a kteří to v podstatě provozují, tak to je někdy trošku otázka provozní slaboty. Prostě je to celkem sofistikovaný systém, umí toho dost, třeba ten katalog, co jsem ukazoval předtím, vůbec nezná, nebo pravděpodobně nezná, nebo v tom webovém rozhraní jazyk CC, jo, o možnosti jeho a tak dále. Ale stejně si myslím, že by to mohlo být prostě jednodušší. A ono taky, tohle není základní, tohle není jednoduché vyhledávání, základní vyhledávání, ale toto je takzvané pokročilé vyhledávání. Takže už rovnou zvolili vlastně jako výchozí, ne to jednoduché, ale to pokročilé. Protože se čeká, že prostě už na ten web té vědecké knihovně prostě, že přichází někdo, kdo už jako bude chtít něco složitějšího. Ale proč? Proč ne jedno políčko? No a když teda chce ten člověk to jedno políčko a když uvidí, že tady se na něho dá přepnout, tak se mu vlastně nabídne tohle, což zase není jedno políčko a je to prostě bolí několik. Nezmiňuji se ani o těch barvách, ono to tady ani není moc vidět, ale všechno je to různě jako podbarveno nějakými barvami a je to viditelně uspořádáno v nějakých tabulkách, v nějakých křížkách, v nějakých chvílečkách, což si myslím, že taky úplně nepřispívá přehlednosti a čitelnosti té stránky. A seznam výsledků. No, zase tabulky nějaké nahuštěných dat a nějaké možnosti, podle čeho řadit, což třeba na tom předchozím bylo řešeno jedním relatovým tlačítkem. Tady máme možnosti přepnout do formátu 951, 952 a 953. To je docela super. Neslušel jsem, co to je, ale je to dobré. Jsou tady obálky, což je výborné. Jsou tady zaškrtávátka, aby si to člověk mohl, teď to nemyslím ironicky, to myslím rádně, aby si to mohl dát do schránky. Jestli možná ještě v době, kdy jste nebyli na škole, no už je to opravdu pár let, tak prostě všechny alefy, které, všechny opaky, které byly pod alefem v Čechách, tak měly takový úžasný ten seznam výsledků, že aby se člověk proklikl do toho podrobného záznamu, tak mohl kliknout pouze tady na to číselko vepředu. To bylo úplně výborné. Prostě na náře se nedalo kliknout, na autora na nic prostě, jenom tady na to jedno číselko. A nikoho to nějaké roky prostě netrklo, že jako proč to dělat s tím lidem, tak složitě. A podrobný záznam, už je to trochu lepší, ale pořád mi přijde, že je tam hodně údajů a takových, které ty lidi úplně možná neocení. Abychom zjistili o tom, jestli ta knížka je, kde je, kolikrát je, jestli si ji můžeme půjčit domů a tak dále, tak to nenajdeme na téhle stránce a musíme kliknout na nějaké tlačítko, takže taky si myslím, že to tam klidně mohlo být. No to je druhá půlka toho záznamu, tady taky si myslím, že ne každý teda ocení podrobný výčet znaku MDT bez slovního vyjádření. Knihovník, tím teďka se nechci nějak s despektem vyjadřovat ke klasifikačním jazykům, ale každý knihovník, který potřebuje jednou za čas postavit opravdu kvalitní dotaz a třeba zejména do cizího katalogu a ví, že tam důsledně používají MDT, tak se zareaguje, protože ví, že mu to dává velkou selekční zbraň do ruky, ale běžnému uživateli moc ne. A ten knihovník se k tomu přece může dostat i jinak. On si může přepnout na třeba markové zobrazení a tam se toho dočne. Tady je, tím katalogem jsem chtěl skončit, jo. To jsem chtěl jako uzavřít, jakože
jak třeba některé věci nedělám. Ale nedalo mi to, aby to nevypadalo, že prostě nemám rád třeba Alef nebo něco takového, tak jsem zkusil ještě jiný katalog. Ta domovská stránka vypadá celkem dobře a řekl bych i jako hlediska designu docela volnolově. Ale a je tady prostě na správném místě, na tom, kde to má být, kde má být to nejdůležitější, tak je tady přímo hledací tlačítko do katalogu. To, že je trošku zeštíhlený pan Dušek, to si myslím, že není takový problém, když mohli ho nechat. No, ale když se teda do toho políčka něco dá a něco se vyhledá, tak sice máme pozitivní pocit z těch chybek, ale naprosto zbytečně, prostě na miliardní šířce té obrazovky na nás vyskočí seznam těch výsledků a ten evidentně prostě na první pohled pochází úplně z jiné éry než detektorové. Co k tomu říct? Nehledě na to, že je ve frame, no? je v rámci, takže člověk, i kdyby se mu tady zobrazilo rolovátko, jakože to je další věc, že ten designer pomocí asi CSS potlačil rolovátka, proč to udělal. Když jsem točil kolečkem, tak se roloval, ale nezobrazuje se tady posuní. Tak i kdyby člověk s tím roloval, tak vlastně se pořád tady plácá v nějakém tom okně a je to škoda. A když se potom proklikne na podrobný záznam, tak na nás dýchne prostě ta doba těch výstupových katalogů. To je to, co vlastně jsme chtěli nahradit. Nevím, jestli po zveřejnění toho videa nedostanu nějaké výružné dopisy od nějakých producentů systému. Jaké máme možnosti, abychom s tím něco udělali? Tak můžeme tlačit samozřejmě, tohle se běžně dělá, že zkoušíme tlačit na producenty našeho automatizovaného systému, aby vyvíjeli nové funkce, aby něco zlepšili, aby odstranili chyby a tak dále. To je nepřestaný boj, který je dlouhý, stojí nás úsilí a tak dál, trošku přidávám, protože jsem se podělal na a navíc za to všechno platíme. A John Weiberg správně říká, že takhle ne, že to se stane vede. Že bychom jako zákazníci těchto firm měli mít nějakou listinu základních práv a říká, že on tam uvádí v tom článku jako příklad právě RSS. Které vzniklo někdy v první verze kolem roku 2000, druhá verze někdy 2002. A v roce 2006 někomu prostě výrobce knihovního systému nabídl jako novinku, že integrované RSS prostě v opaku. A samozřejmě jako řekl, kolik to bude stát, tak to podle něho není správná cesta, to si taky myslím. A jako čtyři základní ta práva těch nás jako zákazníků považuje, aby ty systémy byly naprosto otevřené, aby byly z hlediska toho webu read-only a to důsledně, aby tam nehrozilo opravdu žádné nebezpečí, abychom se nebáli, že se něco stane. Ta otevřenost tím myslí, aby se dali opravdu pokládat jakékoliv dotazy proti všem našim datům, že my jsme tvůrci těch dat, vlastníci těch dat, tak proč bychom k ním neměli mít přístup. Donedávna, pár let zpátky, jsme měli verzi systému, která měla kryptovaná data. My jsme tam mohli jenom vkládat, ale nic jsme s nimi nemohli dělat, protože prostě to byla zase věc, za kterou se nám mohlo vzít peníze. Jako další chce, a to tam vyzdvihuje jako nejdůležitější, aby ten systém byl celý postavený na základě tzv. API, to znamená aplikačních programových interfejsů, to znamená nějakých balíčků, ze kterých ten programátor potom dokáže modulárně složit jakoukoliv funkcionalitu, kterou si ten knihovník vymyslí. Považuji za důležité, že bychom mohli mít možnost ty systémy provozovat na našem hardwareu, to znamená ne, aby nás nutil někdo do nějakého hostingu, a aby to mohlo být jakýkoliv hardware a jakýkoliv operační systém. A bezpečnost. No a já k tomu dodávám, že možná jsou ještě jiné možnosti vývoje, protože abychom donutili ty producenty, aby nám poskytli ta čtyři základní práva, tak to taky nebylo lehké. To
to nebudu. No, a já vidím ještě nějaké další možnosti. Jedna z nich je vám asi velmi blízká, protože přímo se podílíte na vývoji systému BED, to znamená nějakého alternativního otevřeného systému, který může vznikat na akademické půdě. Nemůže vznikat ve veřejných knihovnách, tam je to cesta do pekla. Pokud se tam vyskytne nějaký nadšený programátor, je jeden nebo maximálně dva, a rozhodnou se, že budou vyvíjet vlastní software, tak to je cesta do pekla. No a taky máme možnost celkem zase v českém prostředí poměrně novou, že si ty firmy uvědomily, že nemusí programovat celý systém, ale že můžou prodávat jenom vyhledávací rozhraní, které se dá naportovat na jakýkoliv systém, který má data v nějakých formátech a umí nějaké protokoly. A tady je na té obrazovce screenshot z takového browseru, který třeba kromě toho, co jsme už viděli, má facety a klastry, které nám jednoduše nabízí možnost užít si to vyhledávání a co teda hlavně vždycky vychvalují na svých prezentacích, je tady takový vizuální, animovaný, nevím, to můžu říct, něco jako třeba myšlenková mapa taky, nebo prostě nabízí se tam překlady toho slova, co jsme zadali, synonyma, související pojmy a tak dále. No. Tohle bylo o opacích jako jádrech knihovních webů, a teďka o tom zbytku trošku. Design je důležitý, neuvádím ho jako první, protože si myslím, že by byl na prvním místě, ale je celkem důležitý. Zdálo by se, že ne, ale opravdu je. Zase, když se na to díváme zevnitř, tak a navíc to třeba děláme vlastníma rukama, tak nám to přijde jako, no však to je jedno, jestli toto je červené nebo zelené, protože hlavně, aby to našlo to, co to má najít. Ano, jako to je důležité, ale ten design prostě není jenom tak sám do sebe. Kam se hýbou dvounulové weby, to všichni prostě vidíme na první pohled. Je to čisté, je tam relativně dost volného místa, je tam pro oko, jsou tam jasné body, na které se má to oko podívat, a tohle není opravdu vymyšlená věc, těch 50 milisekund, to je prostě naměřené nějakými medicínskými metodami. Tím zase neříkám, že by okamžitě měli knihovny si nechat vyrobit tlačítka, které budou mít kulaté rohy a tak dále. Na tom to nestojí a nepadá, ale jenom jako příklad. Tady je teďka nasnímaný zase pár obrazovek webů, které nějakým způsobem prodělali změnu. Tohle je web nějaké americké knihovny, který takto vypadal, než ho změnili na tohle. A dostali za to loni něco jako je u nás BibliOver, tak nějaké podobné soutěži, která hodnotí domovské stránky knihoven. Zaujalo mě, že zatímco u nás jsou kategorie BibliOveru podle počtu obyvatel města, ve kterém ta knihovna sídlí, tak tam jsou kategorie podle ročního rozpočtu, což si myslím, že je mnohem důležitější věc, protože pokud jsem v malém městě, ale mám dobrého starostu, který mi hodně dá, tak si můžu ten web nechat udělat prostě lepší. No tak to vypadalo včera. Tady je další z těch webů, který měl nějakou historii a tak ho trošku předělali a zase dostali nějakou cenu za to. Myslím, že úplně oprávněně, je to prostě přehledné, je to strukturované, je to hledělné. Ale teďka, včera nebo dneska, nebo by to bylo, tak vypadá takhle. Tak jsem si říkal, jestli jdou správným směrem. Tady je jeden z vítězů letošního BiblioWebu. Městská knihovna, víte, která to je městská knihovna? Nevíte, no, že tohle není napsané. Což si myslím, že je takový trošku jako průšvih, no. Je to ten rozhled pánku napsané v tagu title, který je velmi důležitý. Ale to prostě nestačí, jo. To musí být někde, a pak je to tady ještě, jo. To je trošku jako chybička se bohužel. Vědecká knihovna v Olomouci, tam měla web od pradávných dob a dlouho vypadal takhle, ještě předtím vypadal v podstatě stejně a nebyly tam tady ty dva obrázky.
Ale nic proti tomu, jako já mám rád jako čistý minimalistický design a důraz na obsah, ale IE donutilo prostě tlak okolí, aby se změnili a dostali za to video. Tady vždycky jenom mě pobaví ten uřichnutý knihovní. Tady ještě uřichnutá novina. Pár poznámek obsahu webu. Jednoduchost, stručnost, to je to, co lidé prostě potřebují. Samozřejmě, my máme spoustu toho, co bychom chtěli říct, ale jsou možnosti, jak tomu minimum těch lidí, kteří potom touží po těch podrobných informacích, jak je někam dát, ale nemusí být zrovna na té romské stránce. Vstup do katalogu musí být na romské stránce, jako kromě jiného. Měli bychom zapomenout na naši profesní hantýrku, protože slovům jako absenční monografie, autorita, DT, prostě nikdo nerozumí, kromě nás. Málo českých knihoven má fotky u kontaktu. Když jsem se díval na KISK, tak tam naši karakové tam fotky mají, což považuji za dobré. Ale knihovníci jsou velmi konzervativní národ. A přesvědčit někoho, aby dal na web svoji fotku, to se dokáže představit. U nás se asi před 2 týdny, po asi tak roční, zhruba 1,5 roční přípravy, kdy jsme nejdřív dostali uloženo, že lidi, co sedí u pultu, tak musí mít na pultě položenou cedulku, že obsluhuje vás Jankanka. Tak tohle trvalo asi 1,5 roku a teď asi před 2 týdny definitivně padl příkaz ředitelský, že musíme nosit cedulky. Buď na krku nebo na kapse nebo kde, a někteří lidi to prostě nedokážou zvolit. Co bych se tam na našem webu mohlo objevovat, jsou videoprůvodci, protože jak líp těm lidem vysvětlit nebo ukázat, jak se třeba v těch katalozích hledá. Když jsme tam byli na té vstupní stránce toho Alefu, tak tam bylo 10 nebo 20 bodů textu, jako co se má dělat, tak dále. Když budete na YouTube a zadáte si nějaký takovýhle dotaz, tak vám vypadne spousta příkladů, jak se to dá dělat. A jsou české knihovny, které už to taky udělali. Tohle je moje oblíbená knihovna a zhodovatelnosti kolegyně, která hraje v tom, tohle není přímo návod na hledání katalogu, ale průvodce knihovnou. Je tady někdo z hlediště? Ještě k tomu obsahu, prostě tady těmi pár body, myslím, abychom tam dávali to, co se tam dá, aby to bylo nějak rozumně uspořádáno, což už je potom dál otázka navigace a propojení, aby třeba, když děláme naše oblíbené bibliografie, kterým čtenáři vždycky samozřejmě seznamy, tak aby, když už teda tam budou nějaké třeba citace nebo něco takové, aby se nedalo kliknout, aby se přímo v tom katalogu prostě otevřel ten záznam. A ne, že se řeknu, jak se to jmenuje, a pak jdu do katalogu a tam to zase naklikám. To jsou zase, to zní jako banalita, ale mluvím z praxe. Knižní novinky a doporučení. To vyplývá z mnoha různých průzkumů po světě i v Čechách, že tohle je věc, kterou ti lidi hodně chtějí. Oni opravdu hodně chtějí, aby jsme jim doporučovali. Samozřejmě, když jim dáme nástroje, jak si můžou doporučovat mezi sebou, tak to možná budou dělat taky, ale to je jeden z nejčastějších dotazů vlastně reálně v knihovně, prostě doporučte mi něco na téma nebo něco, četl jsem tohle a líbilo se mi to něco podobného. Regionální informace, to se týká samozřejmě hlavně těch veřejných knihoven a ty se na to zaměřují oranžíma. Otázka copyrightu, to je na tomto místě je to myšleno jako v tom smyslu, abychom věci, které dáváme na ten web, abychom u nich explicitně uváděli, jestli teda je to copyrightované, anebo jestli je to pod licencí Creative Commons, která už je přijatá v Čechách, takže není žádný problém. Na většině webů najdete dole C-čko kolečku knihovních webů. Ale přitom my to tak vlastně ani nemyslíme. My vlastně
nechceme, aby nutně tam byla všechna práva vyhrazená. Je spousta věcí, které dáváme naprosto záměrně volně v plán, ale měli bychom to dát najevo, měli bychom tam ty věci ještě dát. Navigace, to si myslím, že no, zase nechci říkat, že to je z těch tří věcí nejdůležitější, ale je to hrozně důležité, protože můžeme tam mít sebelepší obsah, může být sebelíp zdesignovaný, ale když se k tomu člověk nedoplývá, tak to nemá smysl. Já jsem se ptal, co máte za sebou z hlediska psaní webu a HTML, a bylo mi řečeno, že nejste nepoznamenaní, takže předpokládám, že prostě třeba takové věci, jako jsou ty obsahy, teda ty odkazy, že se má dělat odkaz ze slova nebo z textu, který nese nějaký význam, a ne ze slovička zde, že to se píše v jakékoliv učebnici hned na začátku. A je to čím dál důležitější právě s vývojem vyhledávacích systémů, které prostě potřebují, aby pod tím odkazem přečetli nějaký text. No a záložky. Záložky jsou pořád populární. Protože jsou přehledné a fungují. Kategorizace návštěvníků. Tím myslím to, co jsem, jak jsem se smál tomu, že jsem tomu knihovníkovi. Vcházíte někam a teď si musíte rozhodnout, jestli jste čtenář, knihovník, nebo novinář, nebo turista, nebo občan, nebo no? Nevím. Ty další věci jsou běžně známé. Jo? Snad možná jste si všimli na několika místech už CSS, to považuji za jedno z věcí, která nebýt které, tak a nebýt její důsledného používání z hlediska autorů webu, tak by 2.0 vůbec nikdy nikdo neřekl. No, a tady je předtím neurologický bod knihovní webu, a sice ve chvíli, kdy teda si řekneme, ježišmarja, my to máme úplně špatně, no to prostě, jak jsme toho mohli takhle několik let mít, tak pokud si to řekneme, a pokud na to třeba říkají lidi a tak dále, tak si musíme rozhodnout, že to změníme, to předáme. A to není prostě jenom, jo, že jako tuhle stránku přepíšeme takhle, tuhle takhle, prostě musíme to celé nějakým způsobem předělat. A musíme to testovat, musíme to, měli bychom to testovat předtím, než to začneme dělat, abychom viděli, odkud vycházíme. Měli bychom to testovat během toho předělávání a potom. A když zjistíme, že se nám to neúplně podařilo, tak to prostě pořád dělat dál. Nemělo být jenom o redesign, protože převleknout kabát prostě nestačí, když tam zůstane to samé a zůstane stejně propojené. Takže by se to mělo v podstatě udělat jako z puzzle, prostě rozmávat, vysypat, něco z toho třeba udělat, něco tam přisypat a poskládat to znovu a jinak. Tohle je místo, kde řeknu jednu hroznou věc. Vy se možná po skončení přednášky podíváte na web naší knihovny, který dělám já. A že ho vidíte. To je 1.0 prostě, když vyšije. A proč o tom mluvím tady v tomhle bodě? Já vím, co tam je všechno špatně. Nebo si myslím, že tak jako jsem slyšel pár věcí a tak. Ale ono to právě není prostě ze dne na den. Není to ze dne na den. Když to dělá jeden člověk, tak je to prostě, na tom nestačí, jako se nemohlo chodit domů a tak dále. Čím chci třeba říct, že budu muset, nebo jsme nějak tak už jako pomaličku jako proděláváme nějaký myšlenkový vývoj, který třeba Setinská knihovna prodělala, že ten jeden člověk, který jako sice je dobrý, hodný, všechno, ale je jenom jeden a nemůže zvládat všechno, takže třeba někdy je dobré někomu zaplatit, aby třeba nějakou práci udělal za nás a pomohl. Tak to nás se taky odehraje, ale nevím ještě přesně kdy. Tady je odkaz na jednu wiki, na které se dá najít pár příkladů dobrých redesignů. Tady je pár dalších odkazů. Jestli znáte Jakuba Nielsena, guru, který už dávno, od dávných dob internetu vydává, pravidelně mění svůj populární seznam 10 největších designových chyb na webu, tak pořád se tam co učit, ale opravdu většinou trefí to podstatné. A ještě bych doporučil tu knížku od Steve'a Kruga, která je. No,
Tady je snůška dvounodových aplikací v knihovním prostředí. Myslím, že tohle už je trošku pro vás nošení dříví do lesa. Tohle je důležité pro jiné generace než jste vy. Protože prostě vy to nativně používáte a když to na nějaké webu není, tak vám to chybí, si myslím. Mně už to začíná pomalu taky chybět, když prostě někam přijdu a třeba na konci stránky nenajdu možnost, jak poslat někomu odkaz na tu stránku, třeba na Facebook nebo tak, tak mě to prostě vadí. Musím si skopírovat odkaz, který na výstěně jsem jistý, jestli je permanent nebo není, jestli bude fungovat za týden, musím si otevřít mail někomu posílat a tak dále. Tak já možná se zmíním jenom, ono je zhruba všechno stejně důležité, ale některé věci jsou důležitější. Například, jestli bude mít knihovna svoje fotogalerie na Flickru nebo na Picasso, tak to zase až tak důležité není. Může jí to ušetřit peníze, může to být uživatelské důležitější a tak dál, ale nepřinese to třeba takovou přidanou hodnotu, jako jestli zavede RSS třeba z katalogu. To si myslím, že prostě z hlediska těch služeb důležitější. Nebo jestli bude publikovat novinky nebo info o akcích knihovně na blogu, anebo na Wiki, anebo nějak jinak. A jestli tomu bude říkat blog, nebo nebude. Tak to taky není úplně jako zásadní věc, ale je to prostě, dělá se to prostě, protože to je tak jednoduché a že to přináší ty další navazující možnosti a služby. Co si myslím, že je docela důležité, tak je instant messaging, protože knihoven, se kterými může uživatel komunikovat přes Skype nebo přes ICQ, tak v Čechách není moc. A myslím si, že je důležité i tady tohle, což je vám asi ty pojmy, nebo spíš tady tahle tlačítka jsou vám asi běžně známá, slouží k odesílání odkazů na to, kde se zrovna vyskytují na jednu z mnoha služeb. A proč je to důležité? Protože je tam těch mnoho služeb. Na hodně webech nacházíme dole třeba tlačítko pošli na Linkuj, pošli na Jigni, pošli na Facebook, na Delicious a to končí. A jak víme, že ten uživatel nepoužívá něco jiného než to vaše přístupy. A přitom je to tak jednoduché. Na Facebooku jsem našel v tuto chvíli 20 stránek knihoven. Zase připadá mi prostě mluvit lidem, kteří na tom blogu Gallery, kde jsme mají seriál o Facebooku pro knihovně, tak asi vám to nemusím nějak rozvádět. Skupin je tam víc, což já jsem neprocházel všechny, takže nemůžu říct, jestli to jsou opravdu skupiny, které třeba založily knihovny nebo uživatelé knihovny sami dobrovolně, to si nemyslím. Myslím, že to bude takže to většinou zakládají knihovny. Facebook ještě se k němu jednou dostanu. Pokud je o Wikipedii, tam vidím jako důležitý několik věcí. Aby jsme ji zatracovali, což se v některých knihovnících děje, protože jsou těšení z toho, že to může každý editovat, že tam může dát nesmysly, nebo to smazat. Musíme se smířit s tím, že to každý používá, takže jako bojovat proti tomu nějak nebo chodit vždycky v noci mazat hesla, nebo tak to nebude fungovat. Takže bychom měli naopak dělat hesla. Když víme jak a my víme ty informace, tak je tam dejme, protože to je tak jednoduché, jak málo co jiného. A to první, co by se asi mělo, co mám taky teprve v plánu, je prostě udělat stránku své knihovny nebo heslo své knihovny, aby se tam dala najít. Na slovo knihovna vyjede spousta věcí na české Wikipedii, ale v kategorii knihovny v Česku je jenom 9. Tak bude to tím, že prostě ti lidi, co ta hesla vytvořili, tak je neotagovali. A nebo jich tam opravdu tak málo, to nevím. Já jsem těch 12 odkazů neprocházel.
Tady je ukázka, k čemu se dá využít lov v knihovně. Tady na domovské půdě jsem rád, že to můžu ukázat. Blok aktualit NZK a zdůrazněná možnost zase odebírání RSS kanálu. A zároveň remixable content, hlavičky z těch blog postings jsou vytažené na domovskou stránku a fungují tam jako alerty nebo jako informace o nadcházejících akcích. Tohle je příklad, jakým si myslím, že se má jít. Prostě když zjistíme, že nějaké heslo, které třeba k tomuhle zrovna my máme citový vztah, protože to je náš patron, ale těch věcí nás napadne spoustu jiných, i třeba profesní, že prostě to heslo na té Wikipedii není, nebo je špatné, nebo bych chtěl předělat nebo něco takového, tak ho prostě udělejme, protože nikdo nám to sice asi nezaplatí, to je asi fakt, ale lidi to chodí hledat spíš sem, až k nám udělejme, takže proč jim to neustane. Důležitá věc podle mě a velmi jednoduchá, možná víte, že, nebo asi víte, že když teda někdo je tak důsledný, že u hesla na Wikipedii uvede dole v odkazech i nějaké knižní zdroje, a když tam je ISBN, tak se jeví jako odkaz, a když se na něj klikne, tak se dostane ten člověk na takovou stránku, kde si může vybrat knihovny a jsou tam přímé odkazy přes to ISBN do jejich katalogu. Je tady skutečně málo měst. Jo? Tohle je jenom začátek té stránky. Tam pod tím jsou ty knihovny v těch městech přímo, ale je to hrozně jednoduché to tam dopsat a pokud ten opak umožňuje jednoduchý dotaz prostě jedním URL na ISBN, tak došlo tam. Tady je jedna ze stránek knihovny, taky moje oblíbená, protože mám kolegy rád. A tohle jsem si tam dal jenom jako připomenutí důležité věci. Knihovna může být na těch sociálních sítích a v různých systémech, může být ve 20, nebo v 25, nebo v 50, může mít všude svoje profily a všude svoje nějaké fanoušky a tyhle věci. Ale nestačí to jenom vyrobit, ale je potřeba to udržovat a je potřeba tam publikovat a je potřeba, aby to bylo živé. A dal jsem si tam tuhle knihovnu, kterou jsem měl na nějaké prezentaci v květnu. Tehdy jsem vůbec nevěděl, že když si tam dávám, že už je nějakou dobu úplně mrtvá, mrtvý ten profil. A nedávno jsem poznal člověka, který vaši spolužačku, která ten profil vlastně obnovila a zpravuje. A tady zase připomínka těch tlačítek, které, jak jsem říkal, tak jejich implementace je hrozně jednoduchá pro každého webmastera a přitom dávají těm lidem možnost místo těch 4 nebo 5 odkazů na sdílení záložek nebo odkazů jim dají třeba, myslím, že Edis má dneska asi 155 služeb, do kterých na jedno kliknutí můžete odeslat odkaz na tuhle stránku. Takže rozhodně bych nešel nikdy tou cestou jednotlivých tlačítek. Jediná věc, co je tam potřeba k tomu dodat, je, že se tam nevyskytují zatím české služby. A takhle to pak může vypadat na Facebooku. A ten systém má stejně jako většina bonulových systémů, má skvělé statistiky, které jsou přehledné, vypovídající a tak dále. A mimo jiné tam zjistíme, že opravdu naši uživatelé používají různé systémy a služby. Příklad Twitteru knihovny, knihovna ve Twinově, příklad knihovny na SlideShare, knihovna Bednici, knihovna dětského oddělení Jihlavské knihovny, tam teda, když to nevíte, tak se to vlastně nedá poznat. No, a teď se dostávám v podstatě k těm asi důležitějším věcem, než jsou profily na Facebooku a tak dále. A ty jsou ryze praktické. Než přijde vaše generace do knihoven, tak budeme muset sebe a své kolegy hodně dovzdělat.
protože pořád většina z nás jsou 1-0. A jak je tady ocitováno od Petra Altgera, my prostě potřebujeme prodělat nějakou mentální proměnu, abychom se z nějakých odpovídacích mašin stali prostě průvodci. A už, už nepovedeme toho člověka nikdy za ruku, ale už budeme vždycky vedle něho, nebo budeme stát možná za zády, budeme mu jenom sem tam něco napovídat před rameno, ale on prostě bude mít v rukou tolik možností objevování a toho procházení těmi informacemi, že my mu budeme už v podstatě spíš asistenty než nějakými učiteli a nějakými strážci. Je tady odkaz na celkem populární blog zahraničí Learning Cornwall který vznikl inspirovaný metodou osobního rozvoje 43 věcí, který doporučuji pozornosti. Taky, co u nás není, já myslím, že by mělo být, nebo aspoň nevím moc o tom, že by to bylo, možná v nějakých akademických knihovnách nebo vědeckých, ale web services library, to prostě knihovních webových služeb. To si myslím, že u nás prostě je pořád kombinace jakoby ajťáka a knihovníka. A tihle dva lidi vychází většinou z různých prostředí, mají různé vzdělání, mají různé pohledy na věci, hlavně knihovník se stýká s lidmi, ajťák sedí v kanclu, někde jsou tady, no, takže z toho potom vznikají nedorozumění a dokud takovéhle funkce nebudou, takovéhle pozice, tak ty online služby budou vypadat jen tady. Toho je taky důležitá věc podle mě, všechno, co se dá nějakým způsobem sledovat, teďka se bavím tady o tom posledním bodu, to znamená sbírat různé logy, statistiky a tak dále, a hlavně když se to dá dělat strojově, když nám to ta mašina dokáže vyhačet do nějaké tabulky, tak to dělejme, protože to jsou naprosto jasná čísla, která o něčem vypovídají. A to nejsou dojmy. To není tak, že prostě já mám dojem, že tohle se docela půjčuje. Proč se nepodívat prostě do toho systému a natvrdo se zeptat, jak se půjčuje. Zdůrazňuju to tu strojovost, protože jiné statistiky, které by se mohly dát získat od lidí, od uživatelů, jako nějak tak třeba, nedej bože, dobrovolně, jako že by nám dávali nějakou zpětnou vazbu, tak ta dobrovolnost je tam hrozně, z toho se nedá moc počítat. O tom se změním ještě za chvíli. Nemůžeme úplně zapomenout na peníze, protože všechny nové služby nebo neustále změny služeb a tak dále, tak něco stojí, takže i toho je potřeba prostě se hodnotit. Ale nejvíc těch peněz asi patří do toho vzdělávání. Komunikovat víc než jenom prostě telefonní číslo a e-mail, ale když už teda ty způsoby nabídneme, tak tam na té druhé straně někdo je na tom drátě. Nezapomínat na reál, to znamená opravdovou knihovnu, která má nějakou budovu nebo nějaké pobočky, ve kterých jsou konkrétní lidi, že ti lidi se třeba nějak nevím, chovají, oblíkají, mluví a tak dále. Tady si vždycky, když o tom mluvím, vzpomenu na jednu prezentaci, kterou jsem udělal na Metivu v Praze loni, kde jedna kolegyně ukazovala nějakou knihovnu, ve které mají funkci greeter, což je jenom vítač jako v knihovně, který má takový malý pultík, asi jako je takový, ale je nižší, aby byl víc vidět. A ten stojí přímo naproti dveřím, asi tak 5 metrů od dveří, a jeho jedinou prací je usmát se na člověka, když vejde, a pozdravit ho a zeptat se ho, co potřebuje. A když mu napoví, tak samozřejmě se směje dál. A na tomhle místě ti lidi, ti pracovníci se střílejí po 15 minutách, protože dělí jim ten úsměv nevidí. Důležitá věc je, že existuje generace, jak v našich profesních řadách, tak v řadách našich uživatelů, která prostě, ať se budeme snažit sebe víc, tak ona nikdy ten Facebook neocení. Ona neocení prostě Wikipedii, ona prostě si bude pořád počovat jen ty knížky. To nic proti tomu. Ale na tyhle lidi je potřeba nezapomínat, protože teď nechci, že by to bylo škaredě, ale než odejdou, tak to bude ještě pár let trvat.
takže prostě není možné udělat perfektní katalog pro iPhone, když ty lidi nemají ani tady se možná zmíním o tom prostředním bodě, o tom spojování sil. Jsou tam uvedená konzorcia. To je podle mě hodně důležitá věc, protože je to zase otázka peněz. Když se dá víc knihoven dohromady, tak za prvé združí se mozky a za druhé se združí peníze. Ten byt, který je tam uvedený, abych nezapomněl jeden příklad, kdy Vědecká knihovna v Olomouci, myslím, že je možná pořád ještě první a jediná knihovna, která implementovala doporučovací software BigTip, který není jenom takový, jakože lidi, co si počítají tohle, si počítají tohle. Ona, tam zatím je sofistikovaný algoritmus, který opravdu, než se spustí, tak půl roku složitě vyhodnocuje vztahy mezi těmi dokumenty. A samozřejmě není zároveň. Jsou ještě i takové systémy, které nejsou zároveň. Myslím, jakože prostě dvounulové, ale ne zároveň. A ta cena není úplně zanedbatelná, i když jako v zahraničí je si myslím celkem jako směšná. No a tohle třeba jedna z možností, jak by se dala zmenšit, jak by se dala třeba rozšířit to používání do jiných knihoven, když bychom se nějak zkusili domluvit a oslovili toho producenta, aby nám něco nabídl. Ale s tím prostě musí někdo začít a o tom to je. Šablona webu pro malé knihovny je tady uvedená jako výborný nápad, který ve své době byl a pořád ještě je dobrý, ale už pomalu je potřeba tu šablonu zase tak trošku někam posunout, předělat a tak, kdo znáte nějaký web knihovny, který používá, tak víte, o čem mluvím. A jak jsem se doslechl teďka náhodou, tak se už na tom snad pracuje, takže to tady uvádím jako pozitivní příklad. Sdílená katalogizace, to vám možná nebude připadat zábavné, ale každý, kdo se na to dívá zevnitř a kdo třeba ví, jak dlouho trvá, než se z nákupu knížka odstane dál, tak to se vám protáčí panenky a přitom všichni sdílení zkrátka katalogizujeme. Všichni nároživě odesíláme, stahujeme záznamy a odesíláme do svobodného katalogu a tak dále. Já nevím, jestli to víte, ale jako to většinou funguje tak, že se ze svobodného katalogu stáhne záznam, k němu se dolepí pár věcí a tak dále. Nedej bože, aby se v něco opravilo. On se musí prostě stáhnout a jenom se k němu můžou přidat nějaké lokální pole. A pak se ten samý záznam vezme a vyexportuje se do svobodného katalogu. Kde ho zahodí, nechají z něho jenom vaši SIBu a to přilepí k existujícímu záznamu. To je prostě, tomu říkám, remix nebo kontent. A přitom prostě markové formáty jsou tak staré, jako teď to myslím v dobrém slova smyslu. Opravdu v knihovní sféře prostě vznikly dobré nápady už, já nevím, v 60. letech, myslím jako dobré strojové. Ty marky jsou, ať jsou jakékoliv, tak prostě mají promyšlenou strukturu, sice trochu složitou, ale prostě kdybychom se na nich nějak dokázali zhodnout, tak v podstatě oni byli jako v úzovkách dvounulové už v době svého vzniku. Jenomže se to nedotahuje do důsledku. Tagy Foxonomies mohou, i když to beru trošku s rezervou, mohou pomoct obohatit naše katalogy a mohou uživatelům možná zlepšit nebo nabídnout jiné cesty, než jsou naše sice kvalitní a nesrozumitelná předmětová hesla a tak dále. A mobilní zařízení to samozřejmě nepotřebuje komentář. Tady, když jsem se díval na ty stránky o bloku expertů, tak tam bylo napsané, že cílem těch přednášek je, abyste slyšeli něco z praxe, ale že by to mělo být přínosem pro obě strany. Tak já bych taky něco chtěl si tady mohl dnes. A proto jsem tady dal pár dotazů, které by mě opravdu zajímaly. Když jsem mluvil o tom systému Addis, který na jedno tlačítko umožní odeslat odkaz do 150 sociálních sítí nebo nějakých systémů, tak si říkám, jako bude jich za půl roku 200 nebo 250 nebo prostě
Kam to jako spěje? To já nevím, se opravdu ptám. A přemýšlím nad tím, jestli, jak jsem se zmínil, že tam třeba nejsou v té nabídce české systémy, že tam třeba není Rinku.cz, tak třeba na webu Edition, který je dvounolový úplně jako hypermega. Tam je přímo, tam jsou takové sloveny, jako jsme naprosto závislí na vašich požadavcích. Prostě řekněte nám, jak to máme dělat, a my to tak budeme dělat. Tak já jsem to udělal, napsal jsem tam, že jestli mi třeba nešlo do nabídky těch služeb přidat Rinku.cz, na mě dělalo dojem, že to je třeba v Čechách jedna z nejpoužívanějších sociálních sítí. A nebo nějakých sdílacích prostě systémů. A nějaká dívka mi odpověděla hned prostě asi za pár hodin, že na tom rozhodně budou pracovat, že děkuju za návrh. A když jsem tam za půl roku psal, jestli to jako ještě někde je ten požadavek v nějaké frontě nebo někde, tak ona říkala, že jo, ale že prostě toho mají hodně. Tak já nevím, já to tady uvádím jako příklad. Nevím, kam to půjde, jestli třeba ty systémy budou domestikovat v těch jazykových verzích, prostě tak, jak na Facebooku, i když někdy to skřípe, ale prostě je čím dál češtější, čím dál víc umí česky, tak jestli tím směrem to půjde, nebo jestli prostě vždycky třeba přemýšlím nad tím, proč lidi dávají fotky na Reče, a ne třeba na Picasa web nebo Flickr. Ale je možná, že jeden z těch důvodů je, že Rajče je prostě český, jo? Jako, nevím. A ten druhý bod je takový trošku skeptický. A trošku si myslím, že z těch dvou nulových rysů, kde jedný z nejpropíranějších se vždycky říká ta kolaborace a participace uživatelů. Tak tam bych to bral trošku drevěvo. Moc si nedělám iluze třeba o tom, kolik komentářů a nebože recenzí knih, nebo tak se nám bude každý den objevovat v katalogu. Nebo že si lidi budou nadšeně mezi sebou prostě doporučovat, přečíte si tohle, to je výborná kniha, něco takového. Nebo že budou nějak masově prostě nám dodávat obálky do katalogu a tak dále. To bych bral trošičku drevěvo. Taky to podpořím jednou věcí z doslechu ze včerejška, kdy někdo vzpomínal nějaké vystoupení někoho z městské knihovny v Praze, kde bylo trošku posmutnělé hodnocení toho jejich webu K4U, kterému jako jsem třeba fandil, nebo nic bych proti němu neřekl, ale mě to vůbec nepřekvapuje. Mně přijde, že prostě vymýšlet další specifické knihovnické Facebooky a podobné věci nemá cenu. Prostě pojďme do těch systémů, které už jsou a kde ti lidi jsou, a ne zakládáme si nějaké další. Takže tady vidím trošku jako z těch dvounulových rysů, jakože tohle musíme brát trošku z rezervu a že ta zpětná vazba těch uživatelů se většinou vydobývá velmi těžko. Každá knihovna, která na webovou stránku dá nějakou anketu, jako řekněte nám, co si myslíte o tomhle, nebo jestli tohle je lepší nebo horší, tak ví, že prostě přijde třeba, já nevím, 5-10 odpovědí za měsíc. Na tom se nedá postavit žádný rozumný průzkum. Musí se vytisknout dotazníky, musí ti lidi normálně vyjít do půjčoven, musí se těch lidí ptát, musí, když by to bylo úplně skvělé, tak vyšli i za brány knihovny a tady se lidi na ulici. No, ale to znělo možná trochu skepticky. A já bych chtěl skončit pozitivně, protože, tak jak jsem říkal na začátku, je mi jasné, že všichni víte, co to je knihovna 2.0, ale knihovna 3.0 to jste asi možná ještě nezvěděli. To je právě takhle. A to je zároveň poslední slide a poslední slide. Děkuji.